Dneska jsme na Tovačově a chtěl bych vám představit chytání s odhozem. Připravil jsem si dva systémy, jedno je klasický klouzák, takový český systém, který chytáme i ve světě, a druhý je chytání na propád s pevným téčkem. Tím, že tady je hloubka 4-5 metrů, tak s tím propadem jsem si zvolil tak, že budu zkusit chytat v mezivodě a s klouzákem půjdu přímo na dno. Uvidíme, který systém bude lepší. V průběhu bych vám chtěl ukázat styl krmení, namíchání krmení, měření hloubky a pověnujeme se celému chytání. Začneme udicí s klouzákem, takže určitě zapotřebí navlít korálek, který je vlastně tvrdý, neprořezává se, jezdí po vlasci. Začal jsem radši používat dva, asi třikrát za život se mi stalo, že ten jeden jakýmsi záhadným způsobem zmizel, takže lepší tam dát hnedka dva. Použijeme karabinku, úplně obyčejnou, dají se použít i systémy, které jsou jakoby předělané průjezdy. Já rád používám klasickou karabinku, která je s kvalitním obratlíkem, který se dobře točí, takže ta karabinka je pevná, aby ten angličák neuletěl. Další věc, kterou použijeme, je gumový stoper, aby karabinka nám nenarážela přímo na uzel. Takže zajistíme gumovým stoperem, který je variabilní, můžeme si ho pak popotáhnout, kam potřebujeme. Celou tuhle zatím mini sestavu zakončíme obratlíkem, který nám slouží hlavně k tomu, aby vlasec nebyl zkroucený i při nahazování, při zdolávání ryb, hlavně při vytahování i prázdných jakoby udic, kdy červy, které jsou na konci, tak jsou schopný s háčkem udělat, že ten vlasec se vám zkroutí. Takže gumový stoper navlíkneme až k obratlíku a máme připravený začátek. Teď použiju o něco silnější vlasec, než mám kmenový. Kmenový vlasec používám většinou průměr 18. Je to z toho důvodu, že těch náhozů je strašné množství, nechytám tak daleko, abych měl problém se dostat na tu vzdálenost, kterou potřebuju. Takže 18 úplně v pohodě, vydrží a ideální. Tak, tady dotáhneme. Takže teďka ten mezičlánek jsem si udělal z vlasce 20,5. Je to i z důvodu toho, že ten vlasec je o maličko tuší, takže i ta samotná montáž se pak nekroutí a i když se někdy stane při chytání, že se vám to zamotá, tak daleko líp dosáhnete zase rozmotání a tak. Další věc, co potřebujeme na klouzák, tak je určitě torpilka. Ta gramáž mám vyzkoušenou, že měla by být okolo 2 gramů a víc. Dneska počítám, že tady bude hloubka kolem 4-5 metrů, takže dám maličko těžší torpilku, 3 gramovou, abych se dostal bez problému rychle na dno a ta celá montáž vlastně ve vodě chodila tak, jak má. Takže navážeme torpilku, torpilka necháme koukat gumový konce, je to gumička, která je vlastně uvnitř té torpilky, je to zase z toho důvodu, aby bročky, které jsou okolo torpily a držejí, tak nenaráželi přímo na tu olověnou torpilku a ty bročky se nerozdělávaly. Takže ta gumička uvnitř funguje takový tlumič vlastně na ty olůvka. Takže připevníme a celou tuhle montáž opět ukončíme druhým obratlíkem, na který už se bude předělávat jenom návazec s háčkem. Tady těch možností toho vázání obratlíků je více druhů, spíš záleží, jak si kdo co oblíbí. Hlavně to musí držet. Tak. Tohle je takový vlastně začátek sestavy s klouzákem a většinou vždycky ještě použiju dva bročky, které dávám tak 10 cm na ten obratlík. A jsou to takové bročky, že neslouží jenom k dovažování celého toho systému, ale i k signalizaci záběru, kdy při nadzvednutí vlastně těch dvou bročků už je to krásně vidět na splávku. Takže
co potřebujeme ještě důležitýho k systému na klouzák, je zarážka, která nám vlastně pomocí které nastavujeme hloubku. Takže mám rád takovouhle reflexní, která je krásně vidět. A takže navážeme. Vždycky je dobrý to protáhnout tak 4x, ale nepřetahovat to víckrát, protože pak ta zarážka už by byla tam moc napevno a nedalo by se posouvat a měnit hloubka. Takže zakončíme. Nikdy to nestříháme úplně u úzlu, ale necháme konečky koukat tak 3-4 cm. Protože i když ta zarážka se dostane mezi očka, tak s těma delšíma koncema úplně bez problémů projde očkama. Takže teď mám úplně základní sestavu, do které do karabinky zacvaknu splávek. Tím, že ho chci chytat na klouzák a s těžší zátěží dole, tak určitě sundám podložky, které vlastně dovažují ten splávek i bez zátěže, a abych docílil toho, že to bude celý fungovat tak, jak má. Takže takhle úplně jednoduše, teďka rychle mám úplně klasickou sestavu na klouzák, kterou si teďka dovážím, doladím bročkama, abych to vyvážel přesně po anténku. Takže sestava nám pořádku funguje, ještě můžeme malinko doladit vlastně olůvkama. Abych nemusel všechny broky přidávat ty tropile, tak si vlastně dodám tady ještě jednu malinkatou podložku, která zase nám pomůže k dovyvážení splávku, a už podle odhadu ještě přidám tak nějako dva malé bročky a celá sestava už se nám bude rýsovat jako vyvážená. Tak, ještě to vidím. Nějaký dva bročky a bude to akorát. To zase o tom si s tím pohrát, aby ta sestava byla taková sympatická, určitě je lepší, než tady použít jeden nějaký velký brok, tak aby ta zátěž byla sestavená z více menších bročků. Ovlivňuje to vlastně i takovou funkci proti zamotání, kdy ta zátěž je rozdělená na delší váleček a pak se to nemotá. Takže zkusíme. Tak, teď je vidět, že ještě chybí tak centimetr, takže z nás ještě jeden broček a bude to OK. Tak. Ještě přidám jeden maličkej, ještě tomu chybí kousíček, aby jsme úplně to doladili. Tak, máme hotovo. Máme háček. Zatím jsem použil háček velikosti 12, průměr vlastně 11 a uvidíme, jestli bude potřeba větší nebo menší dneska. Takže a celá sestava je hotová. Navážeme si druhou montáž. Bude to chytání na propad s téčkem. Trošičku nevýhodou téhle montáže na hloubce 4-5 metrů je to, že se s tím pak strašně špatně nahazuje. Ale jelikož už jsou teplý měsíce, voda na vrchu je hodně teplá,
Tak já s touhle montáží dneska budu chytat v mezivodě na nějaký hloubce okolo 2, 2,5 metru a pokusím se odchytat nějaký ryby z vodního sloupce. Proto si ji dneska navážu a připravím. Myslím si, že to je celkem jednoduchý. Ukotvíme téčko, který je vlastně připevněný na vlasec pomocí dvou gumiček. Takže úplně jednoduše. Nakonec si dáme obratlíček, který zase slouží proti kroucení samotného návazce a hlavně i připevnění návazce. Takže navážeme. Každý úzel, nás jste si všimli, na sliňu. Je to zase z toho důvodu, aby byla zachovaná větší pevnost v těch uzlových spojích. Zakotvíme angličák do téčka. Téčko je zakončené klasickou karabinkou, takže to není žádný problém. Vidíte sami, že teďka momentálně jde posouvat tou hloubkou, ale až já naměřím a zaklipuju si to, takže ještě omotám vlasec takhle kolem toho téčka, abych to měl úplně jistotu, že to je napevno a vím, že mě to pak drží, ani se to nehne. Takže tohle je vlastně úplně základ. A se zkusíme, jak to stojí ve vodě a doladíme to bročkama celou sestavu. Jelikož chci mít sestavu hodně lehkou, aby dole bylo minimální zatížení bročku, tak ještě přidám zase malinkatou podložku nahoru, abych tu sestavu doladil opravdu lehce a zachoval funkčnost toho propadu. Takže přidáme podložku. Tak vyzkoušíme, jak nám to stojí. Tak, to je přesně ono. Teďka tam přidám 2-3 malý bročky. Zase to z toho důvodu, abych viděl, jak ta nástra pěkně propadává vodou. A i kdybych měl záběr úplně z čistého propadu, tak ta signalizace by byla pak znatelná, že ty bročky vlastně nám nevyklesají dolů a nesrovnají ten splávek. Zase můžete si všimnout, že tam nedávám jeden velký brok, ale snažím se tu sestavu zase udělat takovou roztáhlejší, aby se to zase celý nemotalo. Tak vyzkoušíme. Tak přidáme ještě jeden malinký a bude to akorát. Tak to je on, čo už nám kouká jenom vlastně červená antenka, takže jakmile se nástra nazvedne nebo něco ukáže se žlutá, tak je jasně signalizace, že buď ta nástra ještě není vyklesaná, nebo už nám tam ukazuje to záběr. Zakončíme to opět návazcem a mám stejný průměr. Takže. A jelikož s touhle sestavou opravdu chci chytat mezi vodě, vím, že ta hloubka tady je větší, kolem 4-5 metrů, takže si zvolím hloubku okolo 2 metrů, nemusím ji měřit přesně a tuhle sestavu budu mít připravenou na to chytání mezi vodě. Tak máme tady první rybu. Záběr nenechal na sebe dlouho čekat a vypadá to na nějakého kapříka. U břehu je tady dost trávy, takže je důležitý koukat, kam ta ryba přesně jede. Aby nám někde nezajela. No. Je vidět, že nebude úplně maličkej. A ta voda už je hodně teplá, takže ty ryby jsou v plné kondici. Tak, vypadá to na kapříka, lisáčka, takže je tady čistá voda, tak je nádherně už vidět. Tak. Tak, máme tady krásnýho lisáčka, takže v plný kondici, krásný kapřík. A jednou snad z něj vyroste tovačovský místní kapr pořádný.
Takže ukážeme si dneska, co vlastně jsme tady namíchali za krmení. Tím, že chytáme na vodě, kde se vyskytuje bílá ryba i kapřík, takže prostě zkusíme takový mix dohromady. Bude to na červený a černý bázi, doplněný kukuřičkou, která prostě patří k tomu kaprovému chytání. Namícháme to a tak to dneska bude fungovat. Jo, ta směs je hrubší, takže už je to taková i na kapříka, je tam doplněná konopím suchým. Takže tak a přidáme takový můj oblíbený klasiky, je to černý krmení na cejny, ale bez problému do toho naježdějí kapříci, takže uvidíme, co to udělá. Takže přidáme vodu. Z začátku se nemusíme bát, krmení dobře seje. A třeba řádně promíchat, aby všechny ty částečky toho krmení pěkně rozložily a spojily. Takže krmení ještě suchý, musíme přidat vodu. Je dobrý to krmení dovlhčovat na minimálně 2-3 etapy, no, protože když to zalijete hnedka, tak to krmení strašně rychle jako cucnou některé části, ale není to ono. No, takže je potřeba to dovlhčovat na 2-3 dávky, aby se to pěkně rovnoměrně dovlhčovalo. Krmeníčko necháme odležet a půjdeme se naměřit hloubku. Dáme se do měření hloubky, pomocí zarážky si nastavíme takovou předpokládanou hloubku 4-5 metrů, zhruba tak by tady nějak mělo být, když jste na cizí vodě, takže stačí postupovat úplně jednoduše, pořád přidávat, až budete u dna a zkusíme si najít nějakou vzdálenost, kde budeme chytat. Jo, teďka je vidět krásně na tom splávečku, jak nám vyklesává to celá sestava. Tak, zatím se to srovnalo, je vidět, že všechny bročky nejsou na dně, krásně nám to stojí vyvážený, tak jak jsme si to připravili, takže je potřeba přidat, abych si zjistil přesný dno. Takže přidali jsme hloubku a zkusíme, jak se zrovna trefíme. Pokud by torpilka ležela na dně, tak ten splávek nám celý vyjede z vody, jo, po tom vyklesání. Takže je vidět, teďka na splávku momentálně jsem to trefil úplně super, že torpilka je nad dnem, ale ty dva malé signalizační bročky už jsou na dně. Takže vím, že tu hloubku mám někde mezi, protože nám kouká zhruba 1-2 cm toho grafitového dříku, který je pod antenkou. Takže když lehce uberu, nějakých, řeknu 20 cm, tak bych se měl dostat na přesnou hloubku, kterou potřebujeme. Takže to je přesně ono. Bročky i torpilka jsou nad dnem a přitom návazec nám prostě leží na dně. To je ta hloubka, kterou potřebujeme na chytání kapříků, kterých chceme tady ulovit. Takže teďka si naladíme ještě vzdálenost. Mohl bych to jednoduše zaklipovat, ale u chytání angličákem je takový problém, že to lovné místo potřebujeme o několik metrů přehodit. Takže já si to tady takhle lehce zaklipu na vzdálenost, kterou chci. A pomocí měrných vidliček si změřím tu vzdálenost, na jaký chytám, protože zjistím skutečnou, bez odhadu. A použiju ještě bavlnku, kterou nahradím vlastně ten klip a ta bavlnka mě bude sloužit na tu
vzdálenost, abych si byl jistý, kde jsem, a zároveň to lovné místo můžu o 5-6 metrů přehodit, potopit v klidu lasec, a i když mě zabere velká ryba, můžu povolit brzdu, nemusím odklipovávat a pomocí té bavlnky vždycky to uvidím. Takže měřící tyčky mám od sebe vzdáleny 2,5 metru. Takže. Takže mám prvních 5, 7,5, 10, 12,5, 15, 17,5, 20, 22,5, 25. Takže vidím, že to je malinko před, takže zaklipuju si to přesně na těch 25. A jak jsem říkal, udělám to pomocí té bavlnky, kterou udělám úplně stejný zarážkový uzel, jako dělám nahoru na systém, jako zarážku na angličák. Já to uvážu za 4 ovinama, abych měl hotovo. Tak, naslinit. Takže teď si lehce namotám. Vidím, že tu zarážka, když je přesně je u navijáku, takže špička je u vidliček a jsem na přesně vzdálenosti 25 metrů. Jo, nemusí to být přesný úplně na centimetr, protože rozstřel toho krmení je stejně minimálně, řeknu, 1-2 metry, ale vím, že zhruba chytám stejně. A i když budu chtít chytat třeba zkusit během chytání o metr dál, tak krásně na té bavlnce poznám ten rozdíl, kdy ta bavlnka zůstane mezi očkama a vím, že jsem na jaký přesně vzdálenosti. Tak, celou montáž odklipuju a už vlastně to vidím jenom pomocí té bavlnky. Tak, krmení jsme si nechali asi půl hodinky odležet. Vidět, že vyschlo zase ještě maličko, takže přidám ještě lehce vody. Tak. Jelikož tady je velká hloubka a budu rád, i když to v té vodě trošičku zakalí, tak přidáme hlínu. Tak. Takový nějaký rozumný množství. Tam napomáhá to k tomu, aby to krmení víc lepilo, bylo těžší a dostalo se pěkně na dno. A je nám to v té vodě zakalilo, což rybám vyhovuje a zase láká do toho lovného místa. Třeba zase promíchat. A jelikož dneska nejsme na závodech a jdem si normálně zachytat, tak si s tím krmením dneska nebudu ani kátrovat. Nějaká ta větší hrubka nevadí. To, o tom detailním prokátrování krmení se třeba pobavíme příště. Přidáme kukuřičku. Jestli se mi to teda podaří odevřít. Tak. Takový nějaký zas rozumný množství, něco si ještě necháme. A základ toho krmení máme tak nějak hotový a určitě přidáme nějakého červíka, který by to nebyla asi plavačka, kdyby jsme tam nějakého červa nepřidali. Je vidět, že krmení pěkně nasálo vodu, lepí a úplně bez problémů, krásně drží. Takže na zmačknutí úplně paráda. Půjde pěkně dolů, je dostatečně těžký, takže půjdeme nakrmit a uvidíme, co se chytne. Tak je dobrý si malinko namlhčit ruku, pak ta kulička ještě vydrží. Tak je vidět, že kapříci se nám rozebrali. Tím, že tam velký ryby, tak je i výhoda tohohle prutu, že má sploštěnou tady rukově, že se můžu krásně opřít o loket, protože to zatížení se nezdá, ale je docela silný a když člověk tahá prostě 20. kapra, tak občas to fakt pomáhá. Můžu si pomoci tady o koleno. A je vidět, že ty ryby berou, budu muset asi dát silnější návazec,
aby šli trošičku rychleji z vody, ale zase dneska nemusíme spěchat, nejsou to žádné závody, jdem si zachytat, takže v pohodě. Uvidíme, co to je teďka za rybu. Jakubu, je to hodně slušně a opravdu na to jemný náčiní s tou plavačkou je to potahání, jak kdyby člověk táhl velkého kapra, prostě i na nějaký kaprový prut. Teď připík jsem kukuřičku ke dvou červům na háček a byl okamžitě záběr. Tak, teďka to je pro změnu šupináč. To krásně vidím. Nádherně čistá ryba. Tak, takže poplave zase dál. Kapříci se nám rozebrali, takže zvětším háček. Bych mohl i zvětšit nástrahu. Takže zvolím lasec průměr 14. Háček číslo 8. Ta výměna je hodně rychlá. Takže máme hotovo. Tak a napíchnu nástrahu. Máme dva červíky. A přidám k tomu kukuřičku. Háček může koukat celý ven a nástraha je připravená. Tak máme tady dalšího kapříka. On zabral vyloženě ze sloupce, takže vyzkouším druhou udici a zkusíme, jestli ty kapři budou reagovat i na to, když budeme chytat vlastně na poloviční hloubku, než tam je, někde na 2,5 metru. Tak, máme tady dalšího šupíka. Tak vyměníme ten proutek. Tak, máme tady dalšího kapříka. Ten je skoro vyšší jak další. Nádherná ryba. Takže. Teď máme krásný zvedák. Ani to nevyklesalo a je tam ryba. Je vidět, jak ty ryby reagují na to krmení a jsou schopní to sbírat v mezivodě. Tak, další kapřík. Ten mě krásně nahodil. Tak myslel jsem si, že je ta voda teplá, ty ryby budou nahoře, ale už se nám blíží k večeru. Spadli jsme tady vlastně do stínu, takže ty ryby už jsou krásně na dně.
zkoušel jsem tu udici vlastně na propad mezi vodě, nefungovalo to tak dobře jako ten klasický klouzák. Je teda pravda, že některá ryba mě to veme v průběhu toho klesání, ale funguje to daleko líp, ta sestava dneska. A přesně o tom to je. Je to rybařina, každý den nefunguje všecko, jak bychom si představovali, a vždycky se ta udice vlastně projeví některá lepší. Tak, máme tady krásného šupíka. Zase to ještě větší kapřík. Tak na šupináče je poměrně vysoký, krásný kapr. Tak si zase plav. Tak dneska bylo vidět, že jsem, i když vím, že na Tovačově je spousta bílé ryby, tak kapři byly dneska nekompromisní, byly silnější, dá se říct, a na tom naše místo je vůbec nepustili tu bílou rybu. Bylo to hlavně o kaprech a nádherný ryby, takže co víc si přát, myslím, krásné chytání, a uvidíme se zase příště.